Vítám vás u dalšího videa. Určitě jste si všimli současné vlny veder. Mnoho z vás tak pravděpodobně zamířilo k moři, kde se s vysokými teplotami dá vypořádat mnohem lépe, nežli doma u počítače. Pokud jste tedy u moře, určitě se na toto video podívejte. Je totiž možné, že na pláži narazíte na předměty, které z vás mohou udělat milionáře, nebo naopak způsobit vaši smrt. Jdeme na to. Číslo 10. Kmen stromu. To, že se na pláž můžou po bouři dostat větve či listy stromů, asi není nějak překvapivé. Něco jiného však bylo, když roku 2010 na pláž západního pobřeží voda vyplavila obrovský strom. Jen pro představu, osoba na fotce je asi 1,8 metru vysoká. Kmen sice nebyl změřen, ale podle odhadů byl vysoký asi 6 metrů a v průměru měl přes 3 metry. Zajímavý na tomto případu tedy není ani tak strom samotný, jako spíše bouře, která musela být opravdu extrémní, aby dokázala z pralesa takovýto obří strom vytrhnout. Číslo 9. Motorka. Nález motorky na pobřeží Britské Kolumbie byl sice neobvyklý, nicméně pokud dojde k převržení kontejneru z lodi, dá se takovýto nález pochopit. Zajímavé však bylo, že motorka Harley Davidson urazila na moři přes 4000 km. Už na první pohled tak bylo zřejmé, že se nejedná o standardní americkou poznávací značku, nýbrž o znaky pocházející z Asie, konkrétně z Japonska. Po zveřejnění fotek se přišlo na to, že motorka byla strhnuta během ničivých tsunami v roce 2011, tedy rok před jejím nálezem. Obří vlny podle odhadů tamní vlády sebou vzaly okolo 20 milionů tun odpadu a osobního majetku, včetně této motorky. Pracovníkům z firmy Harley Davidson se tak díky výrobnímu číslu podařilo najít majitele. Původně mu chtěli motorku vrátit, nicméně 99% jejich součástí by bylo třeba vyměnit a tak mu nabídli úplně nový kus. Majitel však nabídku odmítl s tím, že tsunami vzalo ostatním lidem také mnoho věcí, tak proč by za to měl on něco dostat? Místo toho tak požádal, aby byl stroj vystaven v muzeu, jakožto vzpomínka na ztrátu jeho blízkých. Číslo 8. Drogy. Nejdražším předmětem na tomto seznamu je bezesporu nález, který vyplavilo moře na pláži jižně od Tokia. Jednalo se o malé balíčky, každý z nich obsahoval asi 20 kostek kokainu. Vše bylo zabaleno do plastových obalů, zalepených voděodolnou izolepou. Dohromady vážily balíčky asi 80 kg, což znamená, že celková cena pašovaného zboží byla okolo 900 milionů korun či 36 milionů euro. Balíčky byly také vybaveny bojemi a osvětlením. Drogy tak pravděpodobně čekaly na vyzvednutí. Nicméně, bohužel pro pašeráky, byly silnými proudy odneseny až na břeh. Číslo 7. Záhadná koule. Opět tu máme člověka, který se jen tak procházel po pláži. Tentokrát šlo o muže, který v písku na pláži Pompano na Floridě narazil na cosi modrého a kulatého. Po bližším prozkoumání přišel na to, že se jedná o obří oko. Tento nález si poté vzal sebou domů, kde oko uložil do ledu. Po kontaktování policie se spojil s komisí zajišťující zachování ryb a divoké zvěře. Po řadě testů a srovnání se přišlo na to, že toto oko patřilo obřím mečounovi. Tato ryba totiž dorůstá délky až 4,5 metru. Vědci také dodali, že podle stavu oka rybu pravděpodobně chytli rybáři, naporcovali a nepotřebné části těla poté vhodili zpět do moře, odkud se oko dostalo až na pláž. Číslo 6. Mimozemšťan. Zajímavý hovor obdržela pobřežní hlídka v Anglii roku 2012. Náhodný kolemjdoucí totiž na pláži narazil na podivné, vrázčité tělo. Po bližším prozkoumání hlídka přišla na to, že se nejedná o tělo člověka, ale mimozemšťana. To, co řeknu dále, však mnohé z vás asi zklame. Jednalo se totiž o repliku postavy E.T.ho v životní velikosti. Aby ale tento nález dával smysl, musíme si ještě něco říci o nahlášení případu krádeže. 4 měsíce před tímto nálezem byla socha ukradena důchodkyni, které zloději kromě sochy vzali také šperky. Tento kuriózní nález tak nebylo těžké navrátit zpět své majitelce, protože popravdě, kdo má doma sochu E.T.ho v životní velikosti? Žena předávání sochy komentovala slovy: vždycky jsem věděla, že se E.T. vrátí domů. Ztratil sice prst a vypadá trochu pomláceně, ale na tváři má úsměv. Číslo 5. Tisíce ledových koulí. Opravdu pěknou podívanou zažili lidé na Sibiři, kteří na plážích v zálivu Ob nalezli tisíce ledových koulí.
Ty pokrývaly pás dlouhý asi 11 km a jejich rozměry se pohybovaly mezi velikostí tenisových míčků až po koule s průměrem téměř 1 metr. Podle zpráv stanice BBC se jedná o vzácný přírodní jev, když jsou malé kousky ledu kutáleny větrem a vodou a končí jako obrovské ledové koule. Podobný přírodní fenomén se objevil také v roce 2015 na jezeře Michigan či na březích amerického státu Maine. Číslo 4. Zvláštní bojka. Na opravdu nebezpečnou věc narazila Kelly Gravel, která s rodinou vyrazila na pláž v jižním Walesu. Její dvě děti během hrátek na pláži nalezly podivný předmět, který byl téměř celý porostlý korýší. Děti se samozřejmě začaly zajímat, o co jde, a zblízka prozkoumávali podivnou kouli, kterou rodiče považovali za starou boj. Vzhledem k tomu, že šlo o opravdu neobvyklý předmět, rozhodla se rodina udělat si pár fotografií na památku. Něco podobného se přeci jen tak nevidí. Pár dokonce vtipkoval o tom, že tato záhadná koule vypadá jak nějaká bomba. Kdyby jen věděli, že mají naprostou pravdu. Po několika dnech tento předmět pozorovala i místní plážová hlídka, která okamžitě povolala tým pyrotechniků. Po bližším prozkoumání vyšlo najevo, že tato korýší porostlá koule je vlastně 70 let stará mina, která byla používána během druhé světové války. Týden po zavření pláže se o bombě dozvěděla i rodina, která se s tímto předmětem fotila. Otec dětí na to reagoval na internetu slovy, takže z boje, kolem které skákali moje děti, se vyklubala bomba z druhé světové války. Jejda. Nikomu se však naštěstí nic nestalo a bomba explodovala až při řízeném výbuchu, na který se přišlo podívat mnoho lidí, včetně rodinky, která na bombu osobně narazila. Sama Kelly poté při rozhovoru řekla, že na tuto pláž budou chodit i nadále, ale příště budou mnohem opatrnější. Číslo 3. Divný žlutý kámen. Podivně páchnoucí žlutý kámen nalezl Ken Willman, respektive jeho pes, se kterým si vyšel na procházku. Ken tento zvláštní, necelé 3 kg vážící blob nechal ležet na místě, ale při návratu domů začal zjišťovat, o co vlastně šlo. S pomocí internetu zjistil, že se jedná o ambru, pevnou, voskovitou substanci, která vzniká v trávícím traktu v orvaně. Čerstvá ambra nepříjemně zapáchá, avšak s tím, jak stárne, mění své aroma na příjemnou vůni. A i když to na první pohled nemusí být zřejmé, tato látka se využívá při výrobě parfému a je také vysoce ceněna. Když Ken zjistil, o co jde, okamžitě vyrazil zpět na pláž. Po oznámení nálezu dostal Ken od francouzského prodejce nabídku 1,2 milionu korun, či 48 tisíc euro. Odborníci však tvrdí, že takto velký kus může mít klidně i dvojnásobnou hodnotu. Ken, který byl kvůli nehodě na motorce ze zdravotních důvodů bez práce, tak v podstatě narazil na zlatý důl. Jen pro zajímavost, v roce 2016 na ambru narazil i rybář z arabského státu Omán. Jeho objev však vážil neuvěřitelných 80 kg a hodnota nálezu byla podle odborníků asi 60 milionů korun či 2,4 milionu euro. Musím vás ale upozornit, že pokud na pláži narazíte na páchnoucí hroudu, nemusí nutně o cenou ambru, zvlášť pokud je tato látka hnědá. Číslo 2. Lego panáček. V roce 2007 byl na pláži v japonské Komakuře za Úslitu nalezen panáček z Lega, kterého si všiml místní surfař. Nejednalo se však o normální postavičku, nýbrž o 2,5 metru vysokou sochu. Zajímavý byl také vzkaz, které měla postava napsaný na hrudi. Jednalo se o nápis No Real Than You Are, který však v originále vypadá, jako by mu chybělo slovo. Ať už tedy šlo o záměr nebo chybu, mělo se jednat o frázi, která měla v lidech vzbuzovat otázku, je vaše přítomnost v tomto životě stejně skutečná, jako jsem já skutečný pro vás? Vyplavení této obří hračky však nebyla ojedinělá událost. Popravdě, po celém světě bylo pozorováno minimálně 6 podobných panáků. Sochy se objevily například na plážích v Nizozemsku, Británii či na Floridě. Pokud jste si ale mysleli, že se snad přes Legoland přehnalo tsunami, musím vás zklamat. Jednalo se o anonymní instalační umění, tedy o dílo, jehož tvůrce není dodnes znám. Později se na některých panácích objevil nápis Ego Leonard. Nejdříve se myslelo, že se jednalo o virální marketingový tah, který by souvisel s otevřením nového Legolandu na Floridě. Společnost Lego však jakoukoliv spojitost s těmito sochami odmítlo. Lidé tak při pátrání přišli s hypotézou, že Ego Leonard je přezdívka anonymního nizozemského malíře a sochaře. A číslo 1. Gumové kačenky. Na březích a plážích po celém světě jsou již téměř 3 desetiletí nalézány gumové kačenky. Tato normální a vcelku běžná plovoucí hračka
jež je určena především k plavání ve vaně, však v podstatě obeplula celý svět. Důvodem, proč jsou tito gumoví ptáci nalézáni na březích po celém světě, byla nehoda řecké nákladní lodi roku 1992. Jednalo se o loď, jež z Hongkongu převážila kontejner s 28 000 hraček, které mířily do USA. Asi v polovině cesty však loď postihla bouře a kontejner s gumovými hračkami byl spláchnut do moře. Odtud pak hejna žlutých ptáků zamířila do všech světových stran. Některé z nich tak urazily i 27 000 kilometrů. Nalézt je tedy bylo možné například na Havaj nebo třeba zamrzlé v arktickém ledu. V letech 2003 a 2007 dorazily k břehům Spojeného království, Jižní Afriky nebo třeba do Austrálie. Tyto hračky, mezi něž patřily například i plovoucí žáby, se postupně staly sběratelskými předměty. Jednu dobu bylo možné dokonce získat za jejich nalezení odměnu asi 1800 korun či 72 euro za jeden kus. Tato nehoda však odhalila i mnoho cenných informací týkajících se oceánských proudů, protože tuto hračku bylo možné nalézt a především rozpoznat kdekoliv na světě. A díky tomu, že byly vyrobeny z plastu, dokázaly odolávat přírodním vlivům po desítky let. Většina ze zbylých kačenek pravděpodobně krouží v místě zvaném Velká tichomořská odpadková skvrna, tedy místě mezi Asií, Severní Amerikou a Austrálií, již je známé také jako souostroví odpadků a které se rozkládá na ploše asi 1,6 milionů čtverečních kilometrů. Tyto hračky tak jednoduše demonstrovaly, jak velký problém je plastový odpad, protože i po více než 25 letech jsou kačenky téměř neporušeny. Pokud tedy budete na dovolené, mějte se na pozoru, protože existuje malá šance, že na tyto kačenky můžete narazit i vy. Pravdou však je, že po dlouhých letech ji žlutá barva vlivem slunce a slané vody vybělila. Nejjednodušší způsob, jak je rozeznat, je tedy fráze The First Years, vyražená na spodku, což byl název firmy, která hračky vyráběla. Dámy a pánové, ať už si užíváte u moře nebo jen tak sedíte doma, tak vám přeji, abyste tato extrémní vedra přečkali ve zdraví. A vy, co jste u moře, napište mi do komentářů, jakou nejzvláštnější věc jste našli na pláži. Ty nejzajímavější, nejdivnější a nejšílenější komentáře označím srdíčkem. Mějte se krásně a těším se na vás u dalšího videa. Čau.